Must be doing this all wrong. Should be happy, but I'm searching for the voice I lost. Guess I'm just healing after. Ještě vejš, boj! Vydrž ten plyn, ještě vejš! Je mě tu spojku! Spíně to kontroluj to brzo, ať nekoníš do té rampy. Slidnou ruku, krásný pohyby. Jemná práce. Hodno místa pozadí mě. Nekvrdla s tou rukou jak hovado. Jenom se s tím mazli. Tak, jeden třetí jízdu a já už můžu jít na kafe, jako si to frajer dává. Jízda v pozadním kole, neboli vývíjí. To není jako práce s buzolou, děti.